Zdravíčko, v minulém díle této série o modovaném Minecraftu pro začátečníky jsem si postavil MI systém úložný. A zatímco jsme se neviděli, jsem do něj přestěhoval všechny ty bedny, obsah všech těch beden, i vlastně ty bedny samotné jsou tam strčené, takže všechny ty bedny, které byly tady, všechny ty věci. Takže zbylo, tady ještě zbyly suroviny v barelech. Query už dokveryovala, dotěžila. Už jsem ji zbalil a zrušil, takže už mi nic nežere energii. A tady v přepadové bedně jsou nějaké ještě věci, které bych taky mohl nasypat ostatně do MIčka. Takže pro ukázku vezmeme si kladívko, sejmu bednu, slezu s ní dolů a položím ji tady k import basu a mělo by to z ní začít vytahovat všechny věci. Tady mám tedy MI drive, ve kterém je 10 těch storage celů. Všechny jsou jednokilové. Když se podíváme dovnitř, tady je vidět, jak tu přibývají věci. Nějak to zajímavě, ono se to třídí podle toho, kolik je čeho. Takže jak tam teďka přibývá těch věcí, tak se mění to pořadí. A už je to tam všechno, takže to můžu rozfláknout. Vypadnou z toho i upgradey a můžu to všecko hodit tam. Tak. Takže tady mám 1800 conduit binderů, 1000 nějakého stoneu, 800 oak woodu, jo, a tak dále. Až po nějaké takovéhle věci. Tak a podíváme se, jak to vypadá s těmi celkami. Funguje to tak, že on ty věci postupně dává, tak jak se čte, čili z levého horního rohu postupně, jo, další a další. Takže tahle celka už je plná, 1024 bytů. Tahle je taky plná, ta je taky plná. Tahle není úplně plná, ale už je plná, co se týče typu, 63 ze 63. Jo, ta je ještě méně plná, ale už je plná, co se týče typu zase. A tak dále. A tahle je poloprázdná a tady jsou dvě ještě úplně prázdné. Ty jsou jakože rezervní zatím, aby mi to mělo kam dávat. Takže to je současná situace. Co teda podniknu dále? Já si myslím, že bych si mohl pro začátek vycraftit lepší kvorinu. Uděláme z toho asi mega kraftící díl tím pádem. A já si vycraftím věc, která se jmenuje Digital Miner. Z mechanismu. A bude to docela hardcore kraftění, takže uvidíme, jak to pak sestříhám, nebo jestli to nechám a pokusím se super rychle kraftit s využitím právě toho, že mám teď přístup ke všem těm věcem a nemusím hledat v bednách, takže by to mohlo být přece jenom rychlejší. Když si to tam zkusím předepsat, tak zjistím, což je taky výhoda tady toho MI interfejsu, jako toho GUI od MIčka, že v klasickém, když děláte tohle, že si chcete pomocí Shift otazník přepsat věci do craftingu, tak pokud je nemáte všechny, tak vám je to tam nepřepíše, tak to tam nepřenese žádné. Kdežto tady to dělá rozumně to, že to tam přenese aspoň ty, co máte. Takže teď vím, že tohle už mám hotové, tyhle části. A tím pádem mi zbývá dodělat tady ty další. Takže například Logistical Sorter. Zkusím si ho tam a vydám. Mám na něj věci, takže potřebuju dva. Aha, takže jeden mám. Ale ještě teda, co mi chybí, jo, nějaké železa, jasně. A písty. Takže můžeme si to ještě udělat tak. Teď přemýšlím, že bychom to tady předvedli. Další možnost. OK. Jelikož mám suroviny tady, tak na to budu narážet za chvilku ve velkém, protože tady mám všechno zlato, železo, měď a takovéhle věci. A já bych si mohl, tím pádem mi dochází, že to asi nedokraftíme dneska, ale nevadí. Dá se udělat, že se vlastně zapojí ta bedna, aby se stala součástí MI systému. Že se nemusí mi vzít teďka odnezí dolů, což by mohl pomocí toho Jabba dolíku, rudly. Bych to mohl ten barel sebrat, odnes ho dolů k tomu import basu a ono by se to tam taky naházelo přímo do emička na ty celky.
Ale já si ty celky budu šetřit a zkusím zapojit teda, aby přímo ten barel se stal součástí EMI systému a EMI systém pak uvidí, co je v tom barelu a nabídne mi to v tom seznamu jo, věcí. Takže to je tady hned vedle. Já si tu předkopu kousek, abych viděl, kde to je. A zkusíme to vymyslet. Jinak ten EMI systém jsem si udělal schválně takový, řekněme, začátečnický a schválně to povedu tak, abyste viděli, jakožto začátečníci, jak budu narážet postupně na různé omezení a budu je postupně překonávat. Už teď vím, že samozřejmě potřebuju více některých věcí nakonec, ale já teda to teďka mám schválně tak v malém, abych narazil a mohl vám ukázat, jo, že došlo k tomu teď, že něco mi chybí a postupně vlastně nechám se donutit až okolnostmi. Nepostavím to rovnou takové, jak už dopředu vím, že to má být, ale nechám vlastně jo, to přirozeně, řekněme, aby k tomu došlo, nebo jak to nazvat. Takže tady je ta řada těch barelů a tady je druhá. Zrovna mi tu vede takhle blbě ten kabel, ale to by nevadilo. Já můžu jít těsně, že bychom to vedli dobře. Takže budu potřebovat samozřejmě tady ten kabel, abych to mohl zapojit. Když se podívám, jak je to s kabelama, tak jich tu mám ještě 10. Kabely. Kabely v EMI systému, když si dáme cable, mají takový celý, jakoby, dá se říct, hierarchický systém. Základní kabel, což není vlastně ani moc kabel, protože ani mi ho tady teď nenabídlo, ono se to jmenuje, možná se to jmenuje glass cable, ale jistý si nejsem, dáme si teda applied, to bude jednodušší a typuju, že tady někde dole bude tohle, quartz fiber. To je základní věc, kterou potřebujete na všechny kabely. 6 skel a 3 prášky, buď Certus quartz nebo Nether quartz. Zkusíme, jo, on mi je vykraftí, takže si jich pár, záleží, kolik mám těch prášků a budu potřebovat těch kablů vícero, takže si to tam vhodím. A další level kabelu je pak tedy ten glass cable, co se jmenuje, ten jsme používali. Ten se dělá právě z toho quartz fibru plus dva flux krystaly. A já bych radši použil pure, protože těch bych měl mít víc. Takže se podíváme a já pure flux nemám. Aha. Takže ještě oklika. Tady si budu, že jo, nechám si vyrůst pure krystaly a všiml jsem si, že nemám dole ještě tady ten grow akcelerátor, takže já si ještě dolů přidám pátý akcelerátor, abych to měl ještě o něco rychlejší. Takže teď jde o to teda vyrobit si pro změnu Growth Accelerator, ještě jeden, nebo nemám ho náhodou už v systému, nemám. Takže kde ho máme? Tady půjde to, myslím, že tam, aha, tady mi chybí a zase jsem narazil na iron, takže aspoň nějaký iron si tam zajdu vybrat z barelu, abych měl pro začátek přece jenom do systému. Ono to kraftění funguje, i když to budu mít tady. Já jsem minule říkal, že vlastně si to musím hodit do systému, abych s tím mohl kraftit, ale není to pravda. Ono to kraftí buď ze systému, nebo z toho, co máte v inventáři zrovna. A myslím, že to přednostně preferuje ten inventář. Schválně si hodím stek železa tady a uvidíme, jestli mi se bere odsud nebo ze systému. Já to znova smažu a zkusíme to. Klik a vzal mi ho ze systému pravděpodobně. Tady mi neubylo, tady by bylo 63, takže bere to přednostně asi ze systému a pak teprve z inventáře. A chybí mi tady teďka ten blok. To jsem špatně. Já jsem chtěl tohleto. Chybí mi blok Fluixu, který by byl ideální, kdyby k tomu byl ten Pure. Vlastně ono je to chytré, ono to nemusí být, jasně, tam je to vlastně chytré, že buď to můžete udělat z 9, z 8 těch Pure, nebo ze 4 těch Fluixů, takže to vlastně je jedno z čeho, protože z těch 4 obyčejných bych udělal 8 těch pure, takže vlastně netratím. Takže já to udělám z těch 4 obyč. Dám si to schválně sem, teď by mi to měl sebrat teda i z toho inventáře. Jo. Takže máme akcelerátor a nějaký ten kabel na zapojení, že jo, těch tu bylo těch 10, cable, těch tu bylo těch 10, už jenom 6 asi, dobře. A přihodím si to sem. Vyteče voda samozřejmě. Ještě níž půjdu. Udělám si tu místo, vykopnu to a zkusím to rychle ucpat. Tak si to tady
posunu, bych to měl blízko, aspoň tak. A potřebuji to otočit, aby to bylo touhle stranou, například takhle. Tak, pod sebe si dám kostku, to bylo moc, já tam potřebuji ještě kabely. Kabeláž, jo, tady zrovna není, takže já bych to zapojil třeba tady. Tady mám kabel po ruce, takže mi stačí tak a tak. A máme zapojeno. Tak, jo, tady to teďka nezavřu, to si pak můžeme ukázat, jak se dělají kavry na zakrytí těchto kabelů. Takže to bych měl mít teď a podíváme se, ježišmarja, psi zas otravujou. Tak, kde jsem to skončil, jasně, chci si dělat, jo, takže mě zajímá, jestli tu mám namleté. Mám namleté, mám jich hodně namletých, dokonce 126 Fluix Dustu. Takže já bych si vzal stek, mám tu písek, ale mám ho málo. Ale písek mám nahoře. Takže písek. Tak. A z toho si vyrobím ty semínka. Čili stek písku, stek Fluix Dustu a mám dva steky. Pojďte jeden a druhý, jo, tak 64, 64. Tady potřebuju konduit. Tak, abych to tady propojil, tam si dáme. Jo, nepotřebuji konduit, potřebuji klíč, abych to jenom zase znova zapojil. Ono je to klíčem, zrušené. Tak, teď by to tu mělo blikat, výborně. I ten spodní bliká. Takže tam teď vrhnu semínka. Jeden stek, druhý stek a ještě si musím vypnout nejdřív magnet. Tak to, dobrá, namířím tam a teď můžu jenom tady horem to vyhodit. Semínka jsou tam, vrtí se a rostou, mělo by to být docela rychle a já si zatím můžu vzít lever, mám v systému, dokonce mám, dobře, takže si dáme páčku, páčku dám zde a tady nastavíme, aby to reagovalo se signálem, tudíž teď se to vyplo, teď se to zaplo, dobrý, tak jo, takže rostem. Abych to pak nemusel už tím klíčem furt házovat. Rostem, rostem. A já si dělám, jo, abych mohl udělat si těch kabelů víc, jasně. Dělám si ty. No, žádná velká rychlost, stejně ani tak. Takže zatím ještě si vyrobím. Možná. Vyrobím si storage bus. Tady ho máme. Jo, na to potřebuji EMI interface a písty. No, písty tam myslím taky nemám. Ježišmarja, to bude. Aha, já dokonce mám jeden ten core, takže potřebuji akorát ten druhej. Tak to není taková trága. Annihilation core, aha. Jo, mám dokonce, tak si uděláme rovnou 4, oni se používají docela. Dám si tam to železo i písek do systému, to tam všechno můžu vhodit. To stejně pak použiju, kdo-li třeba. Takže jak jsme na tom s pístama? Písty nejsou vůbec. Já to nemám teď propojené, aha, takže musím dole taky. Tak, takže si vyrobíme nějaké písty. Já tam nemám, cože, železo. Jo, já jsem neklikl správně, asi bez shiftu. Tak, chybí kobl v systému, ježiš, tak se naběhám. Jak to tu vypadá? Tady už je to hotové, řekl bych. Jo, Pure Fluix, takže můžu vypnout. A ještě běžím pro kobl. Co blest, to ne. Tak. No prostě let's play, se vším všudy. Kobl šup. Píst, blik, vyjde mi to třeba, kdybych chtěl, nevyjde mi to na stek, tak mám 23 pístů. To vrátíme a teď z toho uděláme jo, nějaké ty styky. Když bylo 20, tak já jich udělám 10 styky pístnu. Tak, teď už mám vlastně i ty pury,
takže můžu ten cable, glass cable vyrobití. Výborně, on tam doplnil ty pjury sám, takže si uděláme nějakých zopár. Tak, vytáhnu si je ven. 42 kabelů, to by mohlo docela stačit a zkusím si je tu natáhnout. Takže já to tady celé podkopu a dostanu se přímo pod ty barely. Můžu tam vyskočit, jo. Kam až vedou? Oni vedou daleko, co? Jo, tady už je ta bedna odpadní. A to jsem, aha, to jsem tady už dost daleko, teda zatím za tou baterkou, jo, takže to jsem přímo zde. Dobrá, dobrá. To by nevadilo, já vlastně nemusím až na konec, já můžu kdekoliv, takže když se tu rozhlídnu, kudy vylezu, když tady je ten, tak já bych mohl, jo, to už jsem příliš, to už si tu beru podlahu horní místnosti, což, aha, ježiš, jo, to byl nějaký lak. Takže bych to vzal tudy, abych se dostal, je to tak? Je to tak. Teď tady neprojdu, protože tu zalazí ta. No ale můžu tu už natáhnout zatím pár těch kabelů. Takže je dáme takhle nějak, abych hlavně měl tady tento barel zapojen. A potom to přetáhnu, jo, takže ještě zpátky tam vyskáču a tak, jak jsem to plánoval, to jsem nechtěl, tak to, já si zapnu zase magnet, tak, ano, už mi něco přiletělo a tady to takhle napojím, tak, paráda. A včíl, jak to tu vypadá, ono je to výš, takže někde tady. Jo, už to vidím, kam se chci dostat, tak můžu se dostat třeba zezadu tady k té, nebo přímo tady na ten kabel se můžu napojit, jo. Jejda, knihovna. Tak to bude trošku kolomnější, tak to vezmeme tudy třeba. Takže pokračujeme v krasojízdě. Tak. Jo, ono se to napojilo tady zbytečně dvakrát, ale to jedno, to nevadí ničemu. Takže mám to teď, kabel tam je natažený. A teď potřebuji ten storage bus dokraftit. Ten jsem někde... Tady storage bus, jasně dva písty a ten MI interface. MI interface tam předpokládám nemám. Takže ještě jednou MI interface, klik, paráda, mám ho. Dám ho tam, storage bus, klik, mám tady storage bus. Tak. Storage bus, tady to je import bus. Ten víme, že importuje do MI systému to, co ten inventář, který k němu náleží. Storage bus je věc, která nic nepřesouvá, ale zpřístupní ten inventář, ke kterému je připojen pro MI systém. Takže takhle dám storage bus ze spodu na ten barel, který je, pokud vím, s železem. A když se teď podívám do systému, tak tam mám 3500 iron ingotů, které jsou ve skutečnosti v tom barelu. A já je můžu vytahovat, můžu s nima kraftit, můžu je tam vkládat a tak dále. A nežere mi to žádné místo tady v těch celkách. Jo, takže to je ten princip. Akorát tady to zapojení, které já jsem zvolil pro začátek, je omezeno na 8 takzvaných kanálů. To znamená, kanál je, když si to teď zjednodušeně řekneme, tak kanál je prostě zařízení, které používá data v tom systému. To znamená, já tu mám teď, tohle je kanál, tohle je kanál, tohle je kanál, tahle bedna a ten storage bus je kanál. Takže zatím máme 1, 2, 3 a 4, ten storage bus, 4 kanály využité. Takže já můžu připojit ještě 4 další barely do systému, pak už budu mít 8 kanálů využitých a tím jsem skončil.
Můžeme si to ukázat. Když už jsme mluvili o těch kabelech, tak měli jsme ten glass cable, nebo jak se to teď naposledy jmenovalo, MI glass cable. A další úroveň je covered cable, což je glass cable plus vlna. Jo, je to izolovaný kabel. Když si ho najdeme, vždycky jsou ty kabely v různých barvách. My máme ten základní, má vždycky jako by napsáno, že je Fluix. To je základní kabel, ten glass cable. Ale existují jeho verze třeba Cyan, jo, modrý glass cable. Vyrábí se tak, že dáte barvivo a kolem něho ty glass cable. Pak je to Cyan. Jo, takže ten základní vždycky je Fluix. Takže když si chceme udělat základní izolovaný, tak je to tady ten covered cable Fluix, což je ten glass plus vlna. Vlny mám spousty, ale glass cable mám málo, protože ho nevzal ze spodu tentokrát. Aha, takže bych kecal, že to fakt ze spodu nebere. Zajímavé, dobře, máme jeden covered cable. A další level z toho covered cable je potom smart cable. Ten je tady. A když chceme zase Fluix, to bývá většinou poslední v té řadě, tak ten je ten covered cable plus tyhle, jo, redstone a glowstone. Tak si udělám smart cable a smart cable má tu výhodu, že když si ho tu někde dáme, třeba se mu zapojím, tak on má na sobě čárky, který mi ukazuje, kolik kanálů je využito. Když mačknu shift a podívám se, tak mi píše 4 z 8 kanálů jsou využity. Jo, takže tady poznám, kolik jich mám zatím využito. Souhlasí to s tím, co jsem říkal. 1, 2, 3 a tam je ten čtvrtý. Takže já si ještě vyrobím, ještě můžu teda 4, takže já si ještě vyrobím 4, pokud to vyjde ovšem, 4 ty storage busy, což asi nevíde, protože na to potřebuju ten MI interface a takové věci uvidíme. Zkusíme, vyrobím, co to dá, abych si mohl připojit ještě 4, jo, tady budu, ano. Co to je, co mi to udělalo, to bylo nějaké divné. Kde je storage bus, teď jsem ho zase ztratil. Tu je. Jo, to bych měl mít něco aspoň z toho. Tak, a co mi chybí? Jo, teď mi chybí zase ten druhý. Nemám tady někde přímo ten interface, abych nemusel furt klikat takhle blbě. Já mám vybráno storage, ne applied, dobře. Takže takhle ještě jednou, takže já budu potřebovat ten formation core, který je zase, a uděláme si jich, já budu potřebovat, že jo, nejmín 4 a došly mi procesory, pěkně, no. Protože potřebuji 4 ty MI interfejsy, takže znova, jo, 1, 2, 3, ojojoj, a teď mi došel zase tamten, ten druhý, tam bude asi stejný procesor zlatý, takže asi narazím, uvidíme, zkusíme tady ten, jasně, nemám. Zlato v systému nemám, zlato je zatím ještě pořád nahoře, takže zajdu nahoru, popadnu nějaké zlato a nechám si udělat zlaté procesory. 8 steků zlata, takže to jde. Kolik tam to hodíme? Dáme tam dalších 16 zlatých procáků, jak jsme na tom se silikonem, něco tu je a tady ještě 12, jo, takže to by mělo jít. Tak tady by mi teď měli naskakovat. Jo, už se to chystá, tak já potřebuju, možná ten jeden vlastně mě zachrání. To tam můžeme všechno naházet, je, teď jsem ho mohl, takže si dáme, to se nemenuje Goal, to se jmenuje procesor. Pro, jo, tu je, takže ho dáme sem a mám ještě dva ty Annihilation Corey, to by snad mělo být vončo. Takže teď to dáme, vyrobím, kolik mi to dá, ať si zase ujasním, jak jsem na tom, jo, takže potřebuji čtvrtý a chybí mi ten MI interface, jasně. MI interface jde, šup, tady máme čtvrtý a tím pádem čtvrtý, tak. A teď začnu dělat ten digital miner a budu zjišťovat, které ty barely nahoře si potřebuju napojit, vlastně na co budu narážet. Takže jak jsme říkali, tohle všechno mám a já potřebuji ještě jeden ten logistical, ale to jsem se uklep, ten logistical sorter, který naštěstí už mám na to i dostatek železa. Takže teď už mám tohle všechno a teď mi chybí tady ty věci. Robita musím vyrobit. Robit mám tyhle dvě věci. A chybí mi tady energy tablet sranda. Jo, ku podivu mám na to dokonce, takže jeden, druhý, paráda.
To jsou ty dva. A Refined Obsidian, ten se dělá osmium a no, takže to si zakraftíme, si myslím. Tohle mi asi nevezme. Takže potřebuju, mám tady náhodou, nemám. A obsidian tady, obsidian dust, takže já budu muset vyrobit ten refined, tohleto, refined obsidian dust. Osmium nějaký mám. Refined obsidian dust se dělá v metallurgic infuseru napuštěním diamantů na obsidianový dust. OK, to zvládnu. A možná mám ten komprimovaný diamant, nemám. Říkali jsme si v jednou z minulých dílů, že se vyplatí používat ten, ne tenhle diamant, ale tenhle compressed diamond, což vzniká v enrichment chamberu a z jednoho diamantu tohle pak udělá 10x víc práce, než když se tam dá přímo ten diamant. Takže diamant do enrichment chamberu. Takže si vezmeme diamant a enrichment chamber, kde to všechno skončilo nahoře, ještě pořád asi. Tady by mohl být, jasně, enrichment chamber, ne, to je infuser enrichment chamber. Hoho, jo, tady je daný. Tady ho mám, zatím nevyužitý, takže tam šupnu diamant. A ono to z něj udělá ten komprimovaný diamant. To je on. A ten se napustí tady, tady je prázdno, výborně, takže ho tady hodíme, blik, a je tu diamantů 100. No to vždycky sežere 10 na, na jednu práci, takže je tam na 10 napuštění, řekněme. A napouští se teda, ještě jednou pro jistotu, napouští se ne, ten vzniká, napouští se obsidian dust. Když si tu dáme obsidian, tak tu máme obsidian dustu docela dost a mně stačí 10, protože tam mám těch 10 vlastně diamantů, řekněme. Takže to hodíme semka, tady, že? Ne, tady. A už to jede. A ubude, bude tam teď 90, jak to jeden vyrobí. Jo. A já potřebuju dva. Čili mi stačí dva ty prášky. Takže máme dva. Osmium. Doufám, že bude v systému. Myslím si, že jo. Jo, vlastně, a já nemám to zařízení ještě ani. Takže osmium. Jo, osmium by tu bylo. Zase potřebuju dva. Ale potřebuju si taky vyrobit vůbec osmium kompresor. Si myslím, nebo už jsem si ho vyráběl? Ne, nikde jsem tam nic takového neviděl, si myslím. Takže osmium kompresor. Kompresor. Někde tady bude. Tady bude, kde je. To je on. Jep. Ježiši. No, a chybí mi ty červené karty. A červené karty se vyrábějí takhle. To by možná šlo. Myslím, že dvě potřebuju. Osmium kompresor, co včil, paráda, máme kompresor. Já si ho tady hodím k elektřině narychlo, abych nemusel lítat nahoru. Napojil se, nabil se, takže Refined 2, Obsidian 2. Zavrčíme, zachrastíme. Dobrý, co tam máme dál? Kde je? Tu je. Ještě se můžu podívat třeba sem. Lápis, diamanty, zlato, no to bude radosti. Ale mám, super, tak já mám dva rovnou, parada, tak to šlo rychle. Tak to bude rychle vyrobený digital miner. Aha, co to došlo? Cože, to vyrábí nějaký 1,5. Takže další obsidian, ještě tam musím hodit. Teda osmium. To bylo divné. Tak ono to má asi nějaký takový divný poměr. Až teď. Dobře, no. Tak jo. Tak hodím tam obsidian a teď už by to mohlo být. Jo, ještě budu muset dělat ten elektrický čest, jo, jasně. Takže elektrická česta. Co mi to chybí? Co to tam? Já vždycky to propásnu. Jo, dvě čestky budu potřebovat, jasně.
Nemůžu tady rychle někde bokem si to ukraftit. Dobře, já tu jednu čestu mám dokonce. Jak jsme na tom s plankama? Planky nejsou vůbec. Takže si nějaký stek 2, 3 vyrobím, naházím. Teď si uděláme čestky, těch bych si taky mohl vyrobit vícero. Aspoň 10 a hned si je raději převedu, ať pak nejsou potíže na ty klasické. Tak. Takže teď elektrická čestka, super, je tu. Hopla, hopla, hopla. Ne. Proč ne? On ji nějak nevidí, ale nevadí, máme robita. A včul, super, digital miner, tada, tak to bylo rychle, to bylo fakt rychle, když jsem to kdysi kraftil ručně, tak pakárna odlítám, hledám v bednách a tak dále, teď to mám všecko jednoduše po ruce. Takže ani nebylo třeba další storage bus, takže zatím si je tam odložím, všecko si to zahodím. A můžeme si ještě na závěr teda ukázat, jak hezky funguje ten digital miner. A já přemýšlím, jestli mám, tady mám, že ty, jo, tady mám quarry a tady mám i ty teleportery a tyhle ty věci. Akorát já to přenáším, jo, vlastně přes tu trubku power teleporter a item, jasně, jasně. Dobře. Přemýšlím, jestli by šlo napojit tu trubku nějak přímo do toho emíčka, ale asi to nebude tak jednoduché. Já to nechám teda tradičně posílat tady, jak to je, tady nahoru, jo, tady mi chybí teď přepadová bedna. Takže si ještě vezmu bednu a zapojím tam zpátky. To se jmenuje Adjustable Chesta, takže jednu čestu a do ní ty upgradey na kapacitu. Stačí mi jich 7, více jich tam nevejde. Takže ji tam hodím zpět. Tady byla, napojí se, naházím tam všech 7. Tak, veliká česta, dobrý. Takže máme přijímač ready, jenom se teď podívám na ty frekvence zase. Na desítce, a já jsem to dal, myslím, oboje na desítku, aby se mi to nepletlo, a zároveň jsem si teda ověřil, že můžou být nezávislé na sobě, jedna je elektrická, druhá je itemová a fungují. Takže měl bych mít všechno, jdeme si to zkusit. Já si hodím netopejra zase. Jo, vypl jsem tu tady tu farmu, aby mi nelagovala a vůbec, já mám teď dřeva spousty, takže je zbytečná, aby běžela, tak jsem ji prostě teď zatím vypnul. A můžeme si to ukázat třeba, jak funguje ten miner tady. Postavím ho zde, někam třeba semka. Nebo ne, dáme ho výš, ať je vidět efekt. Dáme ho třeba sem. Je to velká mrcha. Když ho postavím, nepostavím. Proč ne? Potřebuje místo. Jo, tak. Jo, tohle je on. Jeho střed je tady ta věc, jak trčí dolů, tak ta kostka pod ní je střed toho mineru. Výstup itemu je tady vzadu ta díra, takže si vezmeme item teleport pipe. Zapojím ji tady. Aha, aha, aha. Že by. No, zajímavě, dobře. Ta, co třeba zhora, taky ne. Fíha. Takže ono se to nenapojí, jo. A co tady dopředu? Taky ne. Dobrá, zkusíme tomu dát nejdřív elektřinu. Ono to možná, dokud to nemá elektřinu, tak to nepozná, že to má nějaký výstup. Elektřina by měla jít v podstatě kamkoliv. Dáme ji třeba právě tady nahoru. Jo, to se napojilo, řekl bych. A power teleport napojíme. Dáme mu teda příjem na desítce, čímž by to bzm, tak ano. Když se podíváme dovnitř, tady se mu nabilo. Nabito jest. A teď možná už by tam mohl. Ne, pořád tam nevidí. Tady mu dáme auto eject, aby automaticky vyhazoval. Tak možná vyhořím na tom, že teda. No, tak jo, tak to nejde napojit. Zkusím si vzít teda trubku
buildcraftovou trubku na itemy. Ono to vlastně asi jo, on to nevyhazuje pod tlakem defaultně, takže tam bude muset být asi ta dřevěná trubka ještě nejdřív. Takže mám nějakou, podíváme se. To znamená wooden item, nebo jak se to jmenuje. Zkusíme. Jak jsme na tom, wooden fluid a wooden transport, to je ona. Takže si vezmu jednu wooden transportní. Vyskoč. No. Ježíš, netopír lítá, neumí chodit, on neumí po žebříku asi. Dobře, no. Takže šup, zkusíme to přes dřevěnou. Kde jsem si měl udělat vein point, tady. Takže. Co teď? Jo, to už je lepší. Takže tam dáme item, dáme mu tentokrát odesílání na 10 taky. Tak. A zrušíme power off. Uf. Podrobněji to vysvětlíme asi příště. Já vám ukážu teďka narychlo, v čem je frajeřina minera. Vlezeme do konfigu. Ještě ne, ještě předtím vlezeme tady, kde zapnout vizuál on. Zapl jsem si vizuály, aby mi ukazoval, kde bude těžit. Tady je poloměr, v jakém těží kolem sebe a minimální a maximální výška, do jaké těží. My jsme ve výšce 67. Takže když dáme maximální výšku 66, tak je to moc vysoko. Tyhle kostky, které jsou bílé, by ještě vytěžil. Jo, tady je vidět rozsah. Má to teď poloměr 10, takže je to vlastně jakoby čtverec, 10 na každou stranu od toho, od té středové kostky, kterou jsem říkal, to je tam ta, kde trčí ty ostny, tady dole. Jo, a na každou stranu od ní 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo. To těží takový čtverec, takže já ještě uberu, aby on to asi neudělá, ale že by vytěžil sám sebe teoreticky, protože by těžil i tyhle ty kostky nad zemí, jakoby. Takže já ubereme na 65 teda. Tak, jo, teď tyhle kostky zůstanou, tahle ta vrstva, ne, nezůstanou vlastně, tím pádem on vytěží i to, na čem stojí těsně. Jo, protože tady to není vidět, ale když tu kostku vytěžím, tak zjistíme, že je bílá, tudíž, že by byla vytěžena. Takže, aby si to nevytěžil pod sebou, tak uberu ještě o jedno, dáme teda 64. A minimálně 0 od bedroku do výšky 64. A můžeme tomu dát obrovský radius, maximum je 32. Jo, víc nejde dát. Když dáme 33, tak on stejně nechá těch 32. Takže teď do obrovské, až tady do té vzdálenosti na všechny strany od toho mineru, to bude těžit. Ale když to pustím, dáme tomu start, ready a tu mine 0, vytěžit 0, jo, netěží nic. To proto, že teď jsme v režimu, že těží jenom to, co je ve filtru. Tady je momentálně prázdný seznam a já si tu přidám, třeba použijeme OR Dictionary, ne, dáme to jinak, dáme, anebo jo, použijeme OR Dictionary. Takže dáme OR Dictionary, ale já budu chtít vytěžit diamant. Takže OR Diamond se to jmenuje. Jo, save. Ještě to jde tak, že když já ho teď smažu, že když to dáte správně a chcete vědět, že to máte správně ten název, tak OR Diamond, tady dám 5 a on mi to ukáže, které to jsou, takže vím, že jsem to dal správně a dám save. Teď jsem řekl, vytěž jenom OR Diamond. Kdybyste chtěli vidět, jak se jmenuje, odkud beru to OR Diamond, tak když si najdete třeba v NEI Diamond, tak tady dole vidíte OR Diamond. Jo? To je název z OR Dictionary, který se používá, takže tam to jde zadat. Takže teď, když to teď pustím, máme všechno off, dáme si silk touch, ještě zapneme, tady je možno zapnout, aby to těžil silk touchem, protože jinak by mi vytěžil diamanty a to je škoda, já chci silk touch, aby mi vytěžil rudu a pak si to fortunovým krumpáčem rozmlátím. Dáme start, 72 diamantů našel v tom rozsahu a teď je těží, jeden, druhý, třetí, jo, těží pomalu, protože tam se do něj dají dát ještě upgradey potom a zrychlit ho a tak dále a to zatím nemám. Takže těžíme. Když běží, tak tam svítí hello there a je kolem něj světlo. Takže teď mi vytěží 70, jich bylo 72 diamantových
oreček, které já si rozbiju krumpáčem a budu mít 2,2x víc, takže nějakých 150 diamantů možná z toho vyplyne. A vlastně vytahuje to z té země. Nevznikne žádná díra, jo, vzniknou díry tam, kde byly ty diamanty. Tam zmizí ta kostka a jo, vznikne tam díra jednokostková. Ale vlastně nevznikne tu žádná obrovská lochna do země a vytáhnu si jenom to, co potřebuju, v tomto případě diamanty. Takže takhle se s tím dá chodit. Jo, a je to rychlejší, než kdybych to těžil klasickou quarry. V takovémhle rozsahu bych chtěl ty diamanty dostat ven, tak jednak neumí siltač, takže bych jich měl méně, měl bych jich jenom 70 ve výsledku a ne 150, které z toho dostanu tím Fortunem. A já mám asi peaceful, protože tu nějak nevidím. Ne, normál, dobrý. Nevidím potvory. Takže je to daleko rychlejší, protože těžím jenom to, co chci, jenom to, co je nastaveno a nenechávám po sobě díry. Jo, takže to je frajeřinka, co umí tenhle ten a umí siltač. A už je tu zombík. A jelikož já chci, on to tady v sobě shromadí a já když tady dám auto eject, tak on to bude hned automaticky odesílat, měl by, ale nějak se k tomu nemá. Tady do toho dřevěného by to měl sám vyhazovat. Vypadá to, že ne, že tam nakonec budu muset k tomu dát ještě ty buildcraftové trubky, tomu nesvědčí. Jo, takže momentálně to nevadí, i když mám auto eject on, tak on to stejně mělo by to tu zmizet. Ale má v sobě teda 27, myslím si, jako malá čestka místa, takže to tady do sebe v pohodě natěží těch 70 diamantů, to je stek a kousek, takže to se do něj vejde. Ale kdybych těžil nějakých víc věcí a bylo by jich hodně, tak by se ucpal a přestal by těžit, takže by měl je odesílat. Ale neodesílá, takže buď tam dám ještě takový ten motor, který to pohání a vytahuje, anebo spíš tady dám teda Ender čestku a budu to přes Ender čestku posílat do Ender čestky tam. To bude jednodušší. Ale OK, nechám ho teda těžit a do příště budeme mít vytěžené diamanty. Takže to bylo pro dnešek vše. Mějte se.